kterou ty restituce valorizují. No ale pro jiné je to tělo Kristovo, kde se potkávají jeho učedníci, poutníci na cestě ke společné naději. Ve druhé epištole Petrovi čteme: vynaložte všechnu snahu na to, abyste ke své víře připojili ctnost, k ctnosti poznání, k poznání zdrženlivost, ke zdrženlivosti trpělivost, k trpělivosti zbožnost, ke zbožnosti bratrskou náklonnost a k bratrské náklonnosti lásku. Jaký každá ta další vlastnost, nebo ctnost, jestli chcete, vycházela z té předchozí a všechny do sebe tak nějak hezky zapadají jako skládačka. A tak podobně je vlastně skloubena i sama církev, ve které nacházejí svoje místo lidé opravdu nejrůznější. A přitom všichni tam patříme. Církev je taková směsice osudů a charakterů. Patří tam ti, kdo se do církevního prostředí už narodili a od dětství se doma s náboženstvím a s vírou setkávali a tak nějak to patřilo k jejich životu. A potom tam patří také ti, kdo v církvi vůbec nevyrostli, kdo prošli jako většina obyvatel prostředím a školstvím, které mělo velmi daleko ke křesťanským ctnostem z té druhé Petrovy. Paříček tady je a zpívá a hlavně já musím zpívat, když se hejdu kolem nádobí a bude říkat, tak hory, hory, hory černé. A já musím začít zpívat, hej, hory, hory, takovou vrňanskou písničku. Jo, a ona v tu chvíli, jak ona je spokojená, a už stačí, že ty si hory, hory, Ano.
To můžu